Nazdar, vopičáci, vítám vás u pondělního dílu HiFi Vize. Jako první se podíváme na jeden z velice smutných příspěvků tohoto roku, a to, jak nás opustil náš milovaný vedoucí Petr Zavadil. Jak se takhle? A tak se jednoho dne naši účastníci vydali do lesa nasbírat dřevo na táborák. A hlavně, že ne toho bílého Forda. Ten by to nepoznal. Cože? To je netrzej, co? A potom, co jsme se vrátili z Cipískova pochodu smrti, jsme se všichni usadili u jednoho ohně a společně si zakouřili dýmku míru. Excuse me, ma'am, I saw you walking. I turned around, I'm not a stalker. Where you going? Maybe I can help you. My tank is full, I'd be obliged to take you. Cause I'm a country boy, I got a four-wheel drive. Climb in my bed, I'll take you for a ride. 2,000 years later. I can get you where you need to go. Cause I'm a country boy. You sure look good
sitting in my right seat. Buckle up, and I'll take you through the five speeds. Wind it up, or I can slow it way down. In the woods, or right uptown. I'm a country boy, got a four-wheel drive. Climb in my bed, I'll take you for a ride. Up city streets, down country roads. Yeah, I can get you where you need to go. Cause I'm a country boy. Big 35s, whining on the asphalt. Grabbing mud, slinging up some red dirt. Cause I'm a country boy. Někdo si své chleby opekl nad ohněm a někdo to rozpálil na 3D tiskárně. Dneska jsme měli pochod a při pochodu jsme měli všichni hlad, tak nás napadl nápad, jak se zaimprovizovat a udělat si na 3D tiskárně topinku na vyhřívané desce. A takže takhle to vypadá. Je to 3D tiskárna Průša I3 a deska má teď 120 stupňů, což je skoro tak akorát na tu topinku. Ta teplota se vyšpahá ještě výš. A my si ještě počkáme. Třídé topinkovač. Na pár dní nás opustil všemi milovaný Martin Švoma, ale on se vrátí. A to už je z dnešní HiFiVize vše, milí opičáci, tak zase příště s někým normálnějším.